to je mazec. Tady máme starší světlomet. Prostě prodávajícímu se moc asi nelíbilo, co tak dlouho dělám. Tohle auto teda určitě neberem. Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska Čechy a dneska budete fakt koukat. Ještě jednou ahoj, zdraví vás Matěj Horňák z výběrových aut. Na začátku jsem sliboval Čechy, takže jsem v českém bazaru. Přátelé, ještě než začne tady tohleto video, chci vás poprosit, neříkejte, v jakém autobazaru to auto stojí, protože to je přesně ten důvod, proč potom nemůžu točit v České republice. Chci vás o to moc poprosit. Vím, že se nejde zase nějaký blb, co to tam napíše, ale prosím, nepište to, můžete si to najít, ale nemusíte to tam psát. Je to naprosto zbytečný. Každý, kdo aspoň trošku se orientuje na různých stránkách, kde se prodávají auta, tak si tohle to najde. Ale ve chvíli, kdy tady tohleto budete psát, tak já tyhle ty zajímavá videa pro vás nebudu moc točit. Děkuju. Vidíte, že se mě totálně leje, protože je venku 32 stupňů a v tom autě tak 45. Musím říct, že jsem se rozhodl, když jsem to auto viděl, po zhruba 15-20 minutách, že vám to prostě musím natočit, protože tohle, to je mazec. Jako musím říct, že jsem dlouho něco takového neviděl, je to auto zhruba za 450 tisíc korun a pozor, já vám to ukážu, abyste to viděli. Má najeto pouze 27 tisíc kilometrů, takže se to tváří jako zánovní auto. Samozřejmě cenovka není vůbec špatná, ta je, řekl bych, lepší. Ale co na tom autě jsem našel, si pojďme ukázat. Představení vozidla proběhlo fakt v krátkosti, protože si myslím, že o tom to auto vůbec není. Každý z vás pozná, že se jedná o oktávku. 2 litr 110 kW automat DSGčko. Za mě výborná ojetina, sice vy víte, jaký je můj názor na oktávky, ale na druhou stranu je to velmi spolehlivý auto. Pojďme se tak trošku pomaličku rozehřívat, nějaký drobný tady popraskání na předním nárazníku. Nějaké lakovačky zde proběhly. Už od téměř budoucího majitele jsem věděl, že auto mělo nějakou drobnou nehodu na předek. Drobná nehoda na předek po nějakém blížším zkoumání znamená lakovaný levý přední dveře, blatník, kapota, pravý přední blatník, přední pravé dveře. OK, dobře. Pojďme si ukázat, jakým způsobem se lakovalo. Když se podíváte, v tom odrazu to jde krásně vidět, že žádný extra top lakování se nekonalo. Opravdu je zde hromada prachu zalakovaného, takže nepůsobí to vůbec dobře. Dokonce v těchto místech máme nějaký hodnoty kitu okolo 1000 mikronů. Dobrý, to se ještě jako stále dá. Sloupek původní, díky bohu za to. Pojďme se podívat dál. Světlomet 2019. Levej světlomet 2018, to znamená, že tady máme starší světlomet, než je stáří toho vozidla. Někdo zde použil starší díly, tohle vidím velice nerad, protože většinou to dělají lidé, kteří chtějí na opravě vydělat, tak prostě dají zde starší světlomet. Půjdeme se podívat dále. Zde na držák blatníku, dívejte se, jak je tady vypraskaný. Není to vůbec originálně. Originálně to vypadá takhle, matně. Podívejte se, jak to vypadá zde. Vůbec to není hezký. V těle těch místech proběhla, řekl bych, nejspíš nějaká větší oprava. Světlomet absolutně nelícuje. Máme tady vypraskanou barvu za tím světlometem. Co si musím říct, ale že z čeho jsem si jako fakt ještě sedl na zadek. Tak zadní pneumatiky Michelinky z roku 2019, přední Bridgestony a schválně z jakého roku? 2011. Přední kotouče s deskama, ty jsou téměř na výměnu, protože ty kotouče jsou tak vyrezlý, kvůli tomu, že to auto fakt dlouho stálo a opravovalo se, takže jsou téměř nepoužitelný. Počkejte ale ještě na pravou přední pneumatiku. Pravá přední pneumatika z roku 2009. Jako stále se bavíme o autě, který stojí, řekl bych, stále velký peníze, i když oproti třeba konkurenci je to levnější. Vidíte, jakým způsobem tady máte nějaký potom polakování, nějaký broušení a tyhle věci. No prostě na tom autě je všechno špatně. Na levý straně máme
prach slačený, tak ty to trošku vidět zase takhle už jenom při tady tomhletom pohledu vidíte, že tady v těch místech je opravdu ten prach takovýmhle způsobem stlačený. Lakovačka proběhla levé přední dveře, zadní levé dveře už lakované nejsou, nevím, jestli to úplně poznáte na odstínu, ale já to krásně z toho pohledu poznám. Za mě tohle auto, nevím, jak úplně rozsáhla ta škoda byla, ale na druhou stranu rozhodně to není auto, který hledají moji klienti, protože tady za mě ta nehoda je větší, než kolik bych si představoval. Takže asi tušíte, jak tahle ta prohlídka dopadla. Mě to teda mrzí, já jsem si to auto ani nenastartoval. Asi jsem nechtěl raději s nějakým způsobem ovlivňovat, ale prostě za mě tady tohle je fakt velký problém. Na co chci ale apelovat, přátelé? Lakovačky na předek, lakovačky kteréhokoliv dílu jsou naprosto normální. Je prostě nutno si uvědomit, že 99% aut v České republice má prostě hold nějaký ten díl lakovaný. Ale tohle rozhodně není nějaká jenom lakovačka. Tohle to je prostě fakt velký lakování a já takovýhle auta s klientama kupovat nechci. Výjimečně jsem udělal nějakou trošku výjimku a já se omlouvám, ze mě úplně skutečně teče. Udělal jsem výjimku a klientovi jsem rovnou řekl, že tohle není auto, který hledáme. Pokud budete chtít nějaký další kuriozity z prohlídek, tak sem tam dávám nebo budu dávat střihy na Instagram, abyste viděli nějaké takovéhle právě zajímavosti z různých prohlídek. Občas je to na zasmátí, občas je to na pláči, ale i hezký auta vydáme samozřejmě. Už jenom třeba ta cedulka je jako prostě nalepená na tom zpětném zrcátku, na kterém teďka takhle zůstane to lepidlo, nepůsobí to úplně krásně, ale pořád auto stále hezky voní, takže jako počítám s tím, že když si to auto někdo koupí, tak věřím, že s tím autem nějakou dobu bude spokojený, než zjistí tu věc, na který jsem přišel já, protože dokonce mi to, pardon, jsem to chtěl ukázat, to už to zmizelo. Na tom Maxidotu, na tom středovém displeji, nejde ani vidět, že je otevřená kapota. Ta kapota je dokonce špatně napojená, protože čidlo ani neví o tom, že ta kapota je otevřená. Já to auto nechci ani ze spoda. Já vím, že by z toho asi byla úžasná reportáž, že by to hromada z vás chtělo sledovat. O tom není můj YouTube kanál. Není to o tom, abych hodil sledovanost, ale o tom, abyste věděli, na co si dávat pozor a taky, abyste viděli, s čím je možný se setkat u auta, který je z roku 2019 a má na to třeba 27 000 km. Pneumatiky přední je za mě taky průser. Prostě pokud někde vidíte extrémně starší pneumatiky, než na autě jsou, buď ty pneumatiky nepatří k tomu autu, nebo dokonce to auto může být po nějaký nehodě. Těžko říct, zase tady už můžeme laborovat, co s tím autem bylo, nebylo. Spousta z vás bude psát do komentářů, já za to děkuju, co s tím autem bylo, ale taky já nechci nikoho osočovat z toho, co s tím autem bylo, protože zase nemám důkazy jiný než tady tohle, co vidím. Nechci to říkat. Každopádně, pokud zvažujete takovýhle auto, určitě oktávka 2-litrová TDIčko s DSGčkem, výborný, rozhodně lepší než 1.6 s DSGčkem. Budu se opakovat, ale DSGčko u 1.6 je suchý, takzvaně suchý a není tak úplně z dlouhodobého hlediska spolehlivý jako právě mokrý DSGčko u 2-litrový nafty. Za mě nejlepší DSGčko, když si chcete koupit, tak je to vždycky ve spojení s 2-litrovou naftou. U ostatních motorizací právě už je ve spojení se suchou, se suchýma spojkama. Tohle auto teda určitě neberem, budeme pro klienta hledat něco jiného, nějaký výběrový auto. Chápu, že klientovi se tady ten kousek mohl líbit, já věřím, že i mezi váma se najde spousta lidí, kteří stále řeší nájezd a tyhle ty věci. Já si myslím, že s tímhletím nájezdem nebo i klidně s trojnásobným nájezdem dokážeme sehnat za podobné peníze mnohem hezčí auto. A to, že auto budeme najet 100 000, vůbec neznamená, že je v horším stavu než tady ten kousek. Každopádně děkuju, já jsem rád, že jsem vám takovýhle krátký střih mohl natočit. Věřím, že zase vám to trošku otevřelo oči v tom, jak je potřeba si dávat pozor na to, co kupujete a nekupovat ty auta vždycky úplně sami. Minimálně si někoho vzít s sebou, neříkám, že úplně mě, ale je fajn vzít někoho s sebou, kdo se v tom aspoň trošku vyzná. Přátelé, já jsem z toho bazaru musel jednoduše zmizet, protože mi tam za prvé bylo hrozný teplo, za druhý už prostě prodávajícímu se moc asi nelíbilo, co tak dlouho dělám. Každopádně viděli jste to a já budu moc rád, když takovýhle auta prostě vy, minimálně vy, nebudete kupovat. Samozřejmě to auto si někdo koupí a je mi to líto, ale prostě bohužel s tím já nic neudělám. Pojďme si dát takovou drobnou vsuvku, protože ta prověrka by byla
tak rychle, tak jsem si říkal, že mám točil ještě ten samý den, jdu probínout auto pro klienta. Ale viděli jste tu budovu, nebude to jen tak nic obyčejného. Já to tady v těch garážích tady ještě někde musím najít, tak až se mi to povede najít, tak vám ukážu, co budeme prodávat. Schválně jsem ten studený start měl trošku rozmazaný, ještě si s váma chci trošku pohrát. Tušíte, jaký auto to je? Dívejte se na ten kobereček pod nohama. Už nějak trošku tušíte, mě by schválně zajímalo, kdo z vás poznal, o co se jedná už kvůli toho studeného startu. A zároveň zajímalo by mě, jestli z vás někdo poznal, kolik válců podle toho startu, protože tenhle typ motoru má úplně jiný start než ostatní motory. Kolik válců pod kapotou je? Přesně tak, je to Bentley Bentayga. Pod kapotou 6-litrový 12-válcový motor. Ten specifický start 12-válce prostě musíte znát. Mě to hrozně připomíná, kdyby startovalo letadlo. Něco neskutečného, je to zážitek už jenom vůbec slyšet. Jestli si pamatujete na Q7, tu 12-válcovou, tak přesně podobný zvuk má i tento motor, i když je to benzín, tam to byla nafta, na druhou stranu je to téměř totožný. Já to auto jdu nějakým způsobem projít, zkontrolovat, zároveň nafotit a zainzerovat. Tohle auto budeme prodávat a já mám z toho ohromnou radost. Chtěl bych klientovi poděkovat, že nám takovouhle důvěru svěřil, takže určitě tohle auto uvidíte na našem portále výběrovaauto.cz a já jdu dál nějakým způsobem tady teďka pracovat. Samozřejmě neprodávám jenom takovýhle auta. Prodávám auto za 100 000 korun, nám je to jedno, ale tohle jsem chtěl natočit, protože přece jenom člověk se s takovýmhle autem úplně nesetká vždycky. Říkal jsem si, že když už vám tady to auto nějakým způsobem ukazuju, točím, tak že bych vám chtěl třeba ukázat nějaký prvky, které mně přijdou hrozně podobný třeba Audině. Jak volant, tak různý třeba, když se podíváte to ovládání, otvírání kapoty, spousta věcí je tady dosti podobných jako v Q7, ale na rovinu. Tohle auto už po pár kilometrech, který jsem s tím autem jel, je úplně jinde. A samozřejmě i ta cenovka je jinde, to je jako bezesporu. Ale tohle auto je opravdu vrchol luxusu u koncernu. Ačkoliv je tady spousta techniky, tak musím říct, že spousta techniky od koncernu, tak musím říct, že spíš mu to prospívá té značce Bentley. Na druhou stranu někomu to zase může připadat, jakože to je laciný. Rozhodně ten pocit z toho auta nemám. Co opravdu ale musím říct, tak je trošku věc vkusu a to je vzhled toho auta. Ne každému se to líbí, musím přiznat, že na fotkách jsem z toho auta nebyl úplně nadšený. Na druhou stranu, když jsem k tomu autu přišel a viděl jsem ho, vlastně ty detaily, ty prvky, které zde jsou, tak musím říct, že jsem si to zamiloval. Opravdu to auto neže jenom je drahý, ale i působí luxusně a opravdu luxusně je. Chápu, že někoho z vás může rušit, že na autě nejsou originální kola, ale na druhou stranu k autu samozřejmě jsou. Jsou 22 palcová a musím říct, že tyhle ty kovaný kola taky nevypadají vůbec špatně a opravdu nebyly vůbec levný. Když jsem mluvil o těch prvcích Audi a koncernu, tak samozřejmě zpětný zrcátko jako totožný téměř u všech koncernních vozidel a zároveň to ovládání stropní taktéž vám může připomínat třeba Audi.
Přátelé, tak já už jsem ve svém autě, protože nebyl moc čas se tam vykecávat u toho auta, protože jsem potřeboval pracovat, potřeboval jsem to nějakým způsobem zkontrolovat, nafotit. Za mě to auto je dobrý, může působit trošku koncernově, ono není trošku koncernový, ono to je hodně koncernový. Ale na druhou stranu líbí se mi, že jsou tam stále zachovány nějaký prvky Bentley, které jsou prostě jiný, než si koupíte třeba Q7 nebo podobný auta. Co ale musím říct teda, s tím autem jsem stál venku zhruba hodinku, někde prostě na place. A ačkoliv ženský říkají, že neznají značky aut a podobně, moc dobře poznali, že je to Bentley, protože ty ženský se na mě dívali úplně jinak. Nechci tím urážet všechny ženy, samozřejmě to ne, ale samozřejmě v tom autě vypadáte trošku jinak, než třeba když v tom Arteonu jezdím. Každopádně děkuju moc. A hlavně co, tak dávejte na sebe pozor. Dávejte pozor na svý peníze, protože myslím si, že jsou smysluplnější investice, než jet spát do aut. Mějte se rádi a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.